přestup na metro C. Příští zastávka Poliklinika Čumpelíkova. Zastávka na znamení. Zastávka na znamení. Příští zastávka Bojasova. Zastávka na znamení. Na znamení. Příští zastávka Šimunkova. Zastávka Domov seniorů Ďáblice. Trošku slušně vezete lidi, ne dobytek. Zastávka. Prosíme, vystupte.
zastávka Šimunkova. Zastávka Bojasova. Zastávka na znamení. Bojasova. Zastávka na znamení. Příští zastávka Kobyliská střelnice. Zastávka na znamení. Kobyliská střelnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Poliklinika Čumpelíkova. Zastávka na znamení. Poliklinika Čumpelíkova. Zastávka na znamení. Příští zastávka Ládví. Přestup na metro C.